Pravá 20, 70 k pravu, jo? 6, 5, 4, 3, 2, 1, start pravá 20, 70 k pravu, brzda levá 7 plus patníky. Stok levu, brzda pravá 6 minus C, do levé 5C. 60, pravá 7 plus cut OK, 50, levá 8 patníky, 50, pravá 8, 80 k levu travy, pravá 1 a hodí a 70 brzda, levá 8, k pravu, brzda, levá 8 plus, váže, pravá 8 minus travy, 40 brzda, pravá 9 plus na hlavní, 80, pravá 1, 2A, dolevá 2A, 60 k levu brzda, pravá 5C, travy málo, dolevé 5 minus C, 250 oči, a konec, virtuální retardér, brzda, brzda, na 50, hned pravá 1A. Dobrý, jeď. A dole i 2, 6 minus, 80, brzda středem, pravá 8 minus, 8 otevře. Brzda středem, pravá 8 minus, 8 otevře. 100. Pravá 2, brzda, brzda, váže levá 6A minus odboč. 400 oči. A bude virtuální retardér. Brzda na konci na 50 km hodině. Je to až tam daleko. Jo, jo. A za brzdou bude 40 pravá, 6 málo. Ještě pojď. Ještě pojď. Dobrý, jeď. Pravá 6 málo, 20 pravá, 8A od minus odboč můžeš. A 200 oči. Brzda, brzda k levu, pravá 9A travy. Pravá 9A travy. A 100 k levu. Brzda, brzda. Pravá 8 minus. Váže levá 2,8. 150 oči. Brzda, brzda včas. Levá 9 plus A za roh. Brzda, brzda včas, levá 9 plus A za roh. 50. Pravá 8A, travy OK, 80. A bude brzda. Levá 9 plus A odboč. Levá 9. 50. Levá 1A. A 100. Znovu levá 1A. 150 k pravu brzda, levá 2A, dopraví 5 minus A prodej a 40 pro brzdy, pravá 8 minus travy. A váže levá 8 minus, 50, levá 2A, 60, k levu brzda, brzda, pravá 9A, bacha. 100 cíl, 100 oči. Dobrý. Piče, co je? To jezdíme safari, nebo co? No si jo, no. Já nevím, jak já hovnama nás taháš. Ty pičo, ale to ani nebylo vidět, že tam je tolik vody. To víš, že... Tak to neviděl jsem tam žádnou.